Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás již po druhé dnes naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu a rozhodl jsem se, že se ještě blíže a podrobněji budu věnovat útoku islámských fanatiků ve Vídni. Ano, islámští fanatici znovu udeřili. Tentokrát ve Vídni, minulý týden ve Francii. A pořád se to pravidelně v Evropě opakuje. A světoví politici vyjadřují soustrast z Rakušany. A britský premiér Johnson byl prý šokován. A teď, vážení přátelé, jsem šokován já. A to z faktu, že britský premiér ale stejně jako kterýkoliv politik země s významnou muslimskou komunitou, je šokován. Británii pravidelně dochází k útokům muslimů. Statistiky komplikuje fakt, že se sluníčkáští politici snaží být za každou cenu politicky korektní, což zásadně stěžuje zvládání neúnosné situace. Protože velká část zemí odmítá zveřejňovat statistiky podle původu, národnosti nebo vyznání pachatele. A tady je chyba. Nemůžeme řešit problém, když ho neanalyzujeme. A musíme ho analyzovat zcela upřímně, otevřeně a popravdě. Kdo je pachatelem těchto hrůzných činů? A je to potřeba analyzovat podle náboženského vyznání, podle národnosti i podle původu. Pokud bychom to udělali, tak bychom zjistili, že útoky ve Francii nebo ten aktuální ve Vídni není výjimkou, stejně jako mnoho dalších útoků muslimů na, v Evropě na Evropany. Je to bohužel standard který mnohdy přerůstá v každodenní realitu. Následně je jasné, že krokodýlí pláč evropských politiků nad oběťmi náboženského násilí po celé desetiletí vůbec nepomáhá a je i pokrytecký, jelikož ve skutečnosti je jejich vlastní pro-imigrační politika původem těchto problémů. Zahnutí SPD říkám, že na počátku musí být jasná nulová tolerance nelegální migrace zákaz propagace nenávistné islámské ideologie a zákaz islámského zahalování na veřejnosti. Tyto zákony žnutí SPD ve sněmovně podalo. Ostatní strany nám je ale blokují. Potřebujeme tedy, aby SPD posílo ve volbách, abychom měli větší sílu. A samozřejmě nutné nepřipustit stavbu ani jedné mešity u nás. Je prostě třeba zamezit, aby ve společnosti byli lidi infikovaní nenávistným islamismem. A tak jako u nacismu je třeba propagaci ideologie, která přikazuje vraždit nevěřící a odpadlé muslimy zakázat a stíhat. Samozřejmě je nepochybně nutné nezvyšovat počet vyznavačů vraždění v evropských zemích, a naopak ho snižovat, vyznavačů islámu. K, tomuto, k, tomu mimochodem cílí i náš projekt pomoci Afghánistánu, kdy výměnou za pomoc této zemi a zdůrazňuji, že nikoli nutně z veřejných peněz, je afgánská vláda připravena přijímat zpět migranty, a to nejen ty z Afghánistánu. Jiné cesty, než uvádím, není. Plány Bruselu na legalizaci ekonomické migrace Plány na nucené přerozdělování migrantů mají stejnou logiku jako pokusy hasit les tím, že hořící polena rozházím po lese. Ne. Je třeba je hasit nebo z lesa vyhodit. Nic jiného ten les nezachrání. V tomto ohledu nejsou všem problém jen samotní migranti nebo muslimští fanatici. Úplně stejný problém jsou naši politici, kteří fakticky s těmito radikály spolupracují v tom, že je lákají do Evropy, tam je živí a pokoušejí se je distribuovat i do zemí, kde ještě nejsou. Vrahy nevinných, kteří dnes umírají na ulicích celé Evropy, nejsou jen vyznavači islámu, ale také všichni ti politici a aktivisté, kteří se svojí činností postarali a starají o to, aby se na těch ulicích vražední maniaci a nepřizpůsobiví migranti pohybovali. Tak, já vám přeji hezký večer. Ať se vám ve všem krásně daří a uvidíme se tady na mém YouTubeovém, Facebookovém profilu opět v nejbližší době.